dobrým zvykem naší společnosti Prescan systém mít na veletrzích i anketu, která se může zúčastnit každý z návštěvníků. Dnes jsme přivítali na naší firmě výherce první a třetí ceny. Takže jsme moc rádi, že jste se zúčastnila a doufám, že vám to bude... To přinese jenom sami štěstí. Tady máte, to si uchovte asi sama. Gratulujem. Já vám moc děkuju. A doufáme, že vám budeme moc dodat i ten zbytek. Určitě si objednám a že bychom to potom dorazili. Dneska si odvezu ten začátek, jak já říkám, tu pandacku, a následně pak tu technologii zbývající. Já bych vám taky rád gratuloval společnost Prescan. Děkuji vám to k užitku. Já vám děkuju. Ankety jsem se zúčastnila na výstavě ForArch, kde mě zaujal ten stánek, protože jsem tam se dívala vlastně na věci, které budu potřebovat ke stavbě rodinného domu, který plánuji a který začneme na jaře příštího roku stavět. A to, že jsem vyhrála, bylo pro mě strašně velký překvapení, protože v životě se mi ještě nepodařilo něco takového vyhrát. Protože technologie firmy Prescan se mi líbila, proto jsem se přihlásil do té ankety. Měl jsem teda to štěstí, že jsem vyhrál třetí cenu v této anketě.